Ahoj, děti. Na straně nadepsané m prázdný trojuhelník pokračujeme třetím cvičením. Přečteme si zadání a já si myslím, že ho zvládnete sami. Tak já chvíli počkám, přečtěte. Děkuji za nápovědu, slyšel jsem. Buď čtí řádek nebo řádek? Oboje je správně, takže abychom mohli číst řádek, bereme si já pravítkovi záložku, pěkně to podložíme, moje pravítko krásně přiskočilo a budeme číst v řádku, co jo, ty slabiky. Tady si musíme dát pozor, jakého motýla máme v puse, takže to je motýl M, ano, a... Dáváme si pozor na jakou kytičku. Přilétá motýl, M. jestli přilétá na krátké a, a nebo jestli přilétá na dlouhé a. Takže na krátké přilétá ještě tady a na dlouhé přilétá tady, tady čárka a ještě tady. Řádek přečteme společně. Jdeme na to. Dejte si motýla m do, do pusy. Mm. A letíme na kytičku A. Mma. Teď poletíme na kytičku A. Motýla m do pusy. Mma. A pokračujeme. Mma. Dlouze. Mma. Mma! Výborně, že byste to zkusili sami. Tak jo, já vám budu ukazovat a vyčtěte motýl v puse a dávejte pozor, jestli, jestli jste přiletěli na krátké nebo dlouhé A. Tak jdeme na to. Fajn, děkuji, já to rád po vás ještě jednou zopakuji. Ma, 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 ma. Výborně, tak budeme ještě procvičovat. Já vám to tady pustím, přečtěte to a pro kontrolu vždycky na konci to zopakuji. Ma. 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 Krátce. Ma. Ma. má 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 to by stačilo takže ještě jednou já to tady takhle vygumuji celý řádek přečtěte úplně samostatně tak jdeme na to Výborně, gratuluji, zvládli jste čtení. Ma? Nebo má?